Vpředu je zaražená tyč, možná sloužila jako provizorní kohoutek. Rukou tyč nevytáhnu, je v sudu pevně usazená. Rukou tyč nevytáhnu, je v sudu pevně usazená. Nápis je skoro celý pryč. Z cedule už nic nevyčtu. Chodba v tomhle místě končí hromadou sesuté hlíny. Tudy se nikam nedostanu. Zkusím ta prkna vylomit. Nevím, kam to vede, ale možná bych se tam mohl protáhnout. Jen kdyby tam bylo vidět. Tělo mrtvého vojáka. Musel zemřít v tom závalu. Něco v ní je. Malý svazek klíčů. Drží v trámu jen lehce, je uvolněná. Tohle musí vést do hlavní části komplexu. Tímhle se nedá otočit.
Masivní ocelová část nějakého mechanismu. Ať to bylo cokoliv, teď je to na kousky. Tuhle část štoly zaplavila voda. Je kalná a jde z ní vlhký chlad. Jejich dřevo je celé promáčené a zetlelé. Drží pohromadě už jen silou vůle. Nevím, co v té bedně je, a ani mě to nezajímá. Vypadá to, že tu něco schází. Jen kupa hlíny. Na hladině plave spousta nepořádku. Zetlelá prkna, různé zbytky nádob a další haraburdí. Tamhle na té plechovce je pořád čitelný nápis. Ol. Vypadá neporušeně, možná bude pořád plná oleje.
je za tuhle. S tímhle se nedá otočit. V olejničce už není ani kapka. Olejničku jsem naplnil olejem. To úplná tma, nic nevidím. Zatraceně. Musela prasknout žárovka. Podle obrysu je to nějaká lampa. Z toho nevidím, ale trocha petroleje v ní je. Snad to chvíli vydrží. Tenhle obrovský generátor musel zásobovat elektřinou celé podzemí. Při troše štěstí by snad ještě mohl fungovat. Tohle bude nejspíš hlavní přívod paliva do motoru. Je zaseknutý, ani s ním nehnu. Je zaseknutý, ani s ním nehnu. To je ono, funguje to. Jsou zamčená. Klíč se zlomil v zámku, co teď? Jsou zamčená.
vedle sebe. Mohl by se hodit. Jsou plné petroleje, všechny ostatní kolem obsahují naftu. Malá neopatrnost a celé podzemí by se proměnilo v hotové peklo. Spousta žárovek, některé by ještě mohly fungovat. Klíč se zlomil v zámku, co teď? Kompletní válečný archiv. Všechny ty dokumenty mají obrovskou hodnotu. Až tohle řeknu profesorovi. Možná tady najdu to, po čem tak pátrá. Podívám se blíž. D282. Číslo na papírku souhlasí s číslem téhle zásuvky. Jak ale k tomu číslu mohl Stašek přijít? Sem dolů se přece ještě nikdo nedostal. Mezi spisy byla uložena malá plechová krabička. V krabičce byly nějaké magnety různých tvarů. Může se hodit. Nefunguje. Nefunguje. Chybí tu žárovka. Takhle hlubokou rýhu musel udělat něco těžkého. Zkusím ji odsunout.
Podle té rýhy v zemi se musela nějak otevírat. Žádná stopa po otvoru nebo zámku, zvláštní. Musím vědět, co za tou stěnou je. Zápalná šňůra je moc krátká. Zápalná šňůra by mohla jít vytáhnout. Teď rychle pryč. Trhlina se zvětšila, ale nálož nestačila. Trhlina se zvětšila, ale nálož nestačila. Dírou ve zdi sem lezou krysy. Konzervu s fazolemi jsem otevřel. Do pasti jsem vložil trochu fazolí z konzervy. Tohle by je mohlo přilákat. Thank you.
Agata, pojď ven. Něco zkusím. Povedlo se. Mechanismus uvnitř se otevřel. Mám pocit, jako by mě tady ze stínu tiše sledovali něčí oči. Cítím, že jsem blízko cíle. Deník vědce, zápisy o projektu Nibiru. Prolistoval jsem stránky omšelého deníku a nalistoval poslední záznamy. Nikdo už mi nevěří. Nevěří v můj úspěch. Opět přesunuli mou laboratoř a dokonce mi vzali Heinze, mého asistenta. Přípravy a přemístění prototypu do Čech zabrali více času, než jsem předpokládal. Ale důležité je, že dnes je vše hotovo a já se mohu celému projektu věnovat dál. Jeho výsledky budou mít nedozírný význam. Proč jenom jeden hlupák Maelstrom tak zaslepený? Zajímá ho jen to, co dokáže zachránit říši, co dokáže ničit a bořit. Proč nechce slyšet, že mám pravdu? Že mé snažení povede k cíli? Teď je ale daleko a já jsem tady dole sám jako nějaká krysa. Za trest. Ale aspoň mne nebudou jejich hloupé nápady a příkazy zdržovat v práci. Stěží si zvykám na zimu a vlhko tady dole. Ale nemám na vybranou. I vzduch je tu horší než v Nordhausenu. Během příštích dnů znovu aktivuji energetické jádro a pokusím se prototyp oživit. Chtěl bych teď vidět Maelstromův výraz, když našel jen prázdnou laboratoř, bez prototypu, bez výpočtů a bez poznámek. Má co chtěl. Neměl být hluchý a slepý k mé práci. Až dokážu svou teorii, uvidíme, na kom spočinou oči celého národa. Dokážu všem, že mám pravdu. A potom se vrátím na výsuní vědy celé říše, kam také náležím. Jsem tu tak dlouho, že ztrácím pojem o čase. Nevím ani, jestli je den, nebo noc. Horší ale je, že věci pokračují hůř, než jsem původně předpokládal. Jsem tu už přes měsíc a nedostal jsem se s prototypem dál, než jsem byl předtím.
Zatraceně. Všechny výpočty jsem ověřil již dvakrát. Prošel jsem znovu jednotlivé možnosti nastavení. Tak proč jenom se ta věc neprobudí k životu? Mít tak další nepoškozený prototyp. Všechno by bylo o tolik snazší. Možná ale ani žádný další není. A jestli ano, tak ho teď nejspíš má v prackách Maelstrom. Ano, přímo z Mexika, jako na podnose. Co když je teď opravdu dál než já? Ne, trvalo roky najít ho a dopravit do Evropy. S největší pravděpodobností ani žádný další neexistuje. Jediný byl v chrámu Jaguára a všechno, co jsme tam objevili, mám teď já. Ale dost psaní. Musím se vrátit k práci. Další probdělé noci konečně přinesly výsledek. Otravný kašel a rýma mi brání soustředit se i pořádně se vyspat. Ale to je teď jedno. Hlavní je, že se mi podařilo správně sestavit prototyp. Není pochyb, že celá konstrukce byla podle prvních výpočtů a nákresů sestavena špatně. Jaká škoda, že jsem s tímhle konceptem nepřišel už na začátku. To už ale nezměním. Nyní musím upravit výpočty toku energie. Nekonečná práce a soustředění si začíná vybírat svou daň. Dnes jsem spal snad 20 hodin. Jedna věc mě ale znepokojuje. Z vysílačky jsem zachytil zprávy o vstupu ruských vojsk do Čech. Nechtělo se mi tomu věřit. A tak jsem poprvé za dobu, co jsem zde, vyšel nahoru. Rotenführer Blocke mi to potvrdil. Proč právě teď? Co pak teď mohu nechat výzkumu? A co víc? Přece se nenechám chytit Rusy. To by byl konec všeho. Situace v Čechách jde od 10 k 5, takže jsem nucen přejít k reálným testům dříve, než jsem předpokládal. Jestli jsou všechny mé dosavadní výpočty správné, mělo by to fungovat. Zítra zkusím první test na živém tvoru. Dobře, že je tu tolik krys. První test dopadl nad všechna očekávání. Subjekt prošel energetickou fúzí bez jakékoliv újmy. Dokázal jsem to. Zbývá poslední fáze. Vyzkoušet fúzi na tvoru vyššího vývojového stupně. Bohužel tu nikdo jiný není. Další pokus tedy bude na člověku. A prvním, kdo ucítí nový život ve svých žilách, budu já sám. Nebojím se. Dokázal jsem to. Mým tělem projela vlna energie, kterou nedokážu popsat. Cítím v sobě sílu a pocit euforie. Stejně jako u Krysy, nenastaly žádné vedlejší účinky. Pocit vítězství, který zažívám, mi kalí jen špatná souhra okolností. Naše vojska prohrávají. Dnes ráno přijela jednotka hauptmana Kratze. Pro mě tu již není bezpečno. Na západě Čech jsou Američané. Z východu tlačí Rusové. Kratz má rozkaz pomoci mi demontovat celý prototyp a odvést jej do bezpečí. Nechce mi říci kam. Já se mám pokusit uniknout Rusům a vzdát se Američanům. Vzdát se! Demontovali jsme prototyp, ale neuběhlo ani pár hodin a situace se vyhrotila. Musím kryt co nejrychleji opustit a všechno tu nechat. Moje výpočty a poznámky nesmí nikdo objevit. Klíč od trezoru jsem ve spěchu hodil do kanálu v laboratoři.
tak se k mým poznámkám snad nikdo nedostane. Nebo budou v bezpečí, alespoň dokud se na všechno nezapomene. Dietrich Raumhardt, 25.4.1945. Na poslední straně je nějaké podezřelé místo. Tady na tom místě je papír trochu jiný než okolo. Tady na tom místě je papír trochu jiný než okolo. Uprostřed krytu je malý otvor, asi zámek. Musím k tomu zámku najít klíč. Thank you.
je správná kombinace. Musím to tady dokončit a rychle zmizet. Všechny ty stroje, složité mechanismy a systémy, tady se ukryto před zraky všech dělo něco velkého. Spousta vědeckých pomůcek. Je mezi nimi i zvláštní magnet. Magnet jsem přivázal na provázek. Ať na něm bylo cokoliv, je to pryč. Musel to být unikátní stroj na svoji dobu. Na dně v zaschlém kalu se něco leskne. Vypadá to jako malý klíček. Nebudu si s tím špinit ruce. Kahanu není palivo. Do kahanu jsem nalil petrolej. Nahřál jsem žehličku. Žár z žehličky ukázal skryté písmo. Nějaká čísla. Prostřed krytu je malý otvor, asi zámek.
musí být ono. Profesor bude nadšený. Není důvod, proč tu dál zůstávat. Musím se vydat do Francie a setkat se s ním. Zdravíčko, kolego. Jak jste se dostal až sem dolů? Celkem snadno, když jste otevřel ta vrata. Podařilo se vám dostat dál než mně. Dobrá práce. A co stráž venku? Řekněme, že jsem našel způsob, jak ji obejít. Ale přejdeme k věci. Vím přesně, pro co jste sem přišel a teď to chci. Nevím, o čem mluvíte. Ale no tak, příteli. Dost řečí a podejte mi ten klíč i deník. Klíč? Je to ta malá soška, dobře víte, o čem mluvím. Ale jak víte o tom deníku? Překvapený. Nemám čas ani důvod něco vysvětlovat, ani nemáte představu, o co tady jde. Tak už mi podejte ty věci a nic se vám nestane. Já umím být i rozumný. Položte to na ten stůl a pak hezky v klidu odstupte stranou. Zdá se, že nemám na vybranou. Jenom žádné hlouposti. Umím být i velmi nerozumný. Jistě, tady to je. Ty blázne! Nesmí se to zničit! Odkud věděl o té sošce? A o deníku? Opravdu zvláštní, jak by se o tom mohl dozvědět? Možná mi řekne víc profesor, můžu o tom přemýšlet cestou do Francie.